Strašení od opozice tady za dnešní den bylo dost. My bychom rádi věřili v ten právní stát, my bychom rádi věřili našemu soudnictví, ale nalejme si čistého vína. A já vám to čisté víno naleju prostřednictvím vašich kolegů, právníků, mezi kterými koluje jeden bizarní, ale vtip naprosto vystihující situaci v České republice. Jdou dva právníci z práce a naproti ním jde rozhořčený pán. Přijde k jednomu z nich a říká: poslyšte, ten váš čokol se mi opakovaně podělal na mé zahradě. Takže pokud mi nedáte teď na ruku 10 000, tak já to budu řešit jinak a budu to řešit soudně. On vytáhne peněženku, zaplatí mu 10 000, vrátí se ke kolegovi, pán odejde a ten kolega mu říká: ty poslyš, Josefe, vždyť ty nemáš psa. Co pak já vím, který soudce to bude řešit? Takže tohle vykresluje dokonale situaci v České republice. Tak děkuji, paní poslankyně.